od 9 do 17 hodin mohli vidět jedinečnou možnost ukázek zpracování tradičních zemědělských plodin pěstovaných na Vysočině, jako byly méně náročné druhy obilí, len a také ovoce, které rostlo na každé zahrádce. Návštěvníci skanzenu mohli přihlížet dnes už téměř zapomenutým činnostem, třeba sledovat, jak se mlátilo cepem obilí a k čemu byly dobré říkanky, které se přitom používaly. Každý se mohl na vlastní oči přesvědčit, k čemu sloužil povříslovač a čím se poháněl šrotovník. A protože v srpnu se sklízí nejen obilí, podívali se návštěvníci, jak se sušilo ovoce ve speciálním domečku sušce. Zajímavá byla i dlouhá cesta lnu, než z něho vzniklo kvalitní plátno. O tom, co všechno musí tkadlec udělat celnem, než zasedne ke stavu, jsme se mohli také v sobotním programu dozvědět mnoho informací, zkusit si práci na vochleti, která se líbila nejvíce dětem. Na Veselém kopci v sobotu ožila mnohá stavení a některé z činností si mohli vyzkoušet také sami návštěvníci. Kropení prádla vedle zářivky z přívratu všechny přesvědčilo, co dokáže sluníčko ve spojení s čistou vodou. Kromě toho mohli lidé ochutnat čerstvě slučené máslo, voňavé upečené koláče nebo si koupit další dobroty a drobnosti od pozvaných lidových řemeslníků. Den na Veselém kopci zpříjemnili i písničky, které celým dnem provázely. Další ze zajímavých akcí ve skanzenu bude posvícení na Veselém kopci, které můžete navštívit v sobotu 2. září od 10 hodin. Koníčky pucovat, pěkně okřírovat a dát obroku. Koníčky pucovat, pěkně okřírovat a dát obroku.